lidi, já vám svítám našeho po dlouhé době videa. Je tady se mnou klasicky zase Robert. Zdravím všechny. My jsme si řekli, že přetočíme trošku naše starší video. Dneska teda dáme téma znova proteiny. Trošku to zjednodušíme, něco si o nich řekneme. O takových těch, nebo vyjmenujeme si různé druhy těch proteinů, které vlastně jsou na dnešním trhu k sehnání. Řekneme něco, jak by k tomu měl ten člověk, co protein používá, přistupovat, to znamená, jak by ho volil během dne, kolik těch bílkovin v úvozovkách samozřejmě měl za ten den přijmout, o tom si tady teda teďka všechno řekneme, řekneme vám nějaký tipy na ty proteiny, na různý druhy, které jsou lepší, které jsou horší, jak je využijeme. Když teda začneš robit něčím? Tak začal bych se teda tím příjmem těch bílkovin. Ten příjem bílkovin je takový zcela individuální, ale obecně by se to mělo motat někde kolem 2 gramů na kilováhy. Samozřejmě, že když jsme v dietě, tak tam je možnost trošku víc těch bílkovin, protože těch neplnohodnotných příjmů je méně, protože sacharidy jsou dole a tak dále. Takže tam bych se nebál jít třeba na 2,5. Kolikrát, když já si spočítám svůj jídelníček, nebo spoustu lidí se nakonec spočítá, tak zjistí, že do toho započítáte opravdu všechno, až ty neplnohodnotné z bílkovin a tak dále, to všechno dohromady. Tak se většinou dostanete až na 3 gramy, což si myslím, ale že už je takový hraniční v tom naturálním přístupu, že spíš jsme se měli motat někde kolem těch 2,5, ale rizikový to není, do těch 2,5 gramů na kilováhy podle těch studií vyplývá, že ty sportovci neměli nikdy ani zvýšený jaterní, ani nějaký ledvinový testy nebo něco takového podobného. Takový ten mýtus, který se občas objevil, že bychom měli konzumovat 1,6 maximálně nebo něco takového, tak si myslím, že je kravina pro zdravýho jedince. Protože pokud chceme stavět, ono nám totiž moc toho nezbývá, když se nestavět třeba jako já, když mám ty sklony k tomu tloustnutí, tak nám jistě nezbývá, než stavět na tucích a bílkovinách, tudíž ty bílkoviny musí být vejš. Samozřejmě, že když budu konzumovat 800 gramů sacharidů denně, tak je kravina tam mít 2,5 gramů bílkovin na kilováhy, protože tím pádem mi to stoupne i těma neplnohodnotnýma na nějaké 4 klidně gramy, jo, takže to je kravina. Takže tam bych se klidně mohl držet pod 2, proč ne, ale takový ty běžný nejčastější jídelníčky, kdy se snažíme konzumovat opravdu třeba jenom kvalitní bílkoviny a tuky, tak 2 až 2,5 gramů. Úplně bez problémů. Pokud se zdraví, tak to rozhodně s tím žádný problém nebude. Teďka asi bychom si mohli říct taky takový to nejčastější využití proteinu během toho dne, protože samozřejmě plno lidí si koupí protein a myslí si, že to je prostě spása celý jeho celodenní stravy. Myslí si, že prostě, když nebude protein, tak sval neporoste, což je samozřejmě nesmysl. My už to opakujeme ve spoustě videích, je prostě na suplementech se nedá stavět. I když samozřejmě protein je základní stavební kámen, takový z té volby těch suplementů, které by se měly volit, tak je to fakt prostě na prvním místě ten protein. Ale nemůžeme na něm prostě základ stavět to, že nabereme. Ten protein je čistě doplněk stravy, už jenom z toho názvu to vyplývá, že prostě ho používáme k doplnění potřebných bílkovin během toho dne, to znamená doplnění toho běžného jídelníčku, toho jídla, co víte, nejčastější ideální prostě třeba k snídani. S vločkama si to můžeme dát, můžeme to brát případně, můžeme si dát dávku jako potréninkový koktejl, úplně vynikající prostor tam právě pro ten proteiňák. Ale pak už to tak nějak moc nemá smysl. Fakt už je třeba spíš se zaměřit na tu klasickou stravu a ty bílkoviny přijmout fakt z té pevné stravy. Jo. Můžeme si dát případně nějakou sváču, jako OK, nemám čas, fouknu tam protein. Ale takhle se na to úplně jako spolít, asi bych jako já osobně jako je to blbost, podle mýho takhle. Pokud chci fakt jako by kvalitně stavět celou motu, tak prostě základy to jídlo, to opakujeme v každém videu. Dá se stavit i bez těchhle z těch doplňků, prostě i bez proteinu. Samozřejmě je to takové ulehčení, takže proč ne, proč si tam nedopomoct s tím proteinem, dochutit nějaké jídlo a tak dále, na noc tvarok dochutím si proteiňákem, prostě vím, že tam prostě mám dávku bílkovina. Je to tak. Když budeme říct nějak obecně, tak určitě by ta třeba ty přijatý bílkoviny z pevný stravy měly určitě tvořit nějaký 2/3 a třeba maximálně 1/3 z toho proteinu. Takový ty 60-kilový, 70-kilový kluci, opravdu ten protein de facto má svoje poslední jenom na nějaké dochucení nebo po tréninku, protože je snadný, že se dostat 140 gramů bílkovin méně, že jo. Takže budete to vidět i v těch osobních videích, co třeba plánuji já natočit, že opravdu i já, i když mám třeba 120 kg, tak to používám fakt jenom výhradně po tréninku a výhradně jenom na dochucení určitých jídel. Takže i kdybych si to bral na tu svačinu, třeba ten protein, tak nikdy bych ho nedal samotný,
ale proč si k tomu nehodit třeba řecký jogurt, smíchat to s ním, je to chutnější, nebo lžít si tvarohu, nebo cokoliv, jak z oříšku. Takže nikdy bych ho nějak nesenej, nespoval samotný, ale samozřejmě vždycky, když spojíme víc těch druhů těch bílkovin dohromady, tak nám to zase udělá lepší prostředí v tom těle a ta využitelnost těch bílkovin stoupá. Přesně tak, o tom jsme se taky už bavili. Kdo to sleduje naše videa, tak určitě už něco takového ví, že by tak mělo být. Zkrátka, já jsem chtěl jenom říct, nespolíhat se, prostě koupím si protein a zapomenu na všechno ostatní a prostě chodím cvičit a budu pít denně fitka 6x protein. Myslím si, že s tím nikam moc daleko nedojdete. Takže, no, jasně, ale hlavně třeba pro ty mladý kluky, co prostě... Zvlášť ty mladý začátečníci, fakt prostě nespolehejte se čistě jenom, že si takže, koupíte doplněk. Takže neproste rodiče, aby vám koupili protein, aby vám dali 1000 na protein, ale vám dali 1000 na hovězí maso. Přesně tak. Určitě bylo lepší i pro ně, protože víte, že dneska zažitej mýtu, že všechny ty doplňky stravy jsou nějaký zakázané látky nebo něco podobného. Takže už takhle s tím rodiče mají problém, takže když přijdete za mámu, ať vám radši dána, nebo za tátu, ať vám radši dána kilo hovězího, tak si myslím, že i oni budou spokojenější, aby ve výsledku uděláte víc, než když schopíte ten protein. Samozřejmě to svoje místo to má, to neříkáme, že ne, ale kdybychom se já osobně teda měl rozhodnout, jestli koupím protein nebo kilo hovězího, tak si radši koupím to kilo hovězího. S tím souhlasím. To je bez debat. Takže jo, tak můžeme se pustit na nějaký to základní rozdělení. Jo, asi jo. Samozřejmě taky to základní rozdělení je syrovátkový protein. Pak máme samozřejmě nějaký kaseiny, máme nějaký sojový proteiny a tak dále, vaječný a různý mixy. Jak mezi ty nejběžnější, nejčastější je občas syrovátkový protein. Z našeho pohledu si myslím, že je i nejlepší, protože je nejplnohodnotnější z těch všech a asi má to největší běžný, pro tu běžnou populaci asi největší uplatnění. Jo, používá se podle mě ze 70%, když si teď jako vymyslím nějakou hodnotu. Prostě zkrátka strašně silně převažuje, je nejrozšířenější, nejpoužívanější. Tam asi není co řešit, prostě zkrátka, když volím protein, nemám jakýkoliv problémy, prostě chci si koupit protein, tak vždycky se budu zaměřovat na syrovátkový protein. Jo, samozřejmě tam teďka asi Robert řekne jakoby to rozdělení nějakých těch syrovátkových proteinů, protože samozřejmě je rozdíl, jestli jsem v dietě nebo jestli jsem v objemu. Podle toho samozřejmě mám na výběr určitý druhy proteinů, takže si Robert ty ukážeš nebo řekneš. Tak samozřejmě dělí se to podle té rychlosti, té střevatelnosti. Takže asi nejrychlejší, ne asi, ale určitě nejrychlejší je teda tohle půjce. Hydro máme tady, tohle ukázku. Třeba hydro od toho Smartlapsu, tak nejrychlejší je samozřejmě hydrolyzát, který je přetrávený, proto jeho uplatnění je buď teda těsně po probuzení, kdybychom chtěli rychle doplnit bílkoviny, anebo teda i hned po tréninku. To je asi jeho nejběžnější, můžete samozřejmě i kdykoliv během dne, ale jak říkám, nebo použít do nějakého mixu, ale myslím, že to je zbytečný komfort. Jediný, kde ho používám, de facto, kdybych to měl zase přivést na sebe, tak ho opravdu používám jenom po tréninku. Potom další je izolát. Jeho výhoda je zase, že je rychlejší než třeba koncentrát, už je trošku pomalejší než teda hydrolyzát, druhý nejrychlejší. Jeho výhoda zase je v tom, že obsahuje úplně fakt minimum té laktózy. Takže třeba v dietách nebo tak dále, i když v té dieti může třeba i klidně 80, tak my říkáme, že ne. Ale z pohledu té laktózy obsahu toho mléčního cukru je nejvhodnější, protože obsahuje ho nejméně. Určitě. No. Co se týče další je vlastně máme koncentrát, ten je takový nejběžnější, dá se použít během dne kdykoliv i po tréninku, de facto může se použít kdykoliv a tam už se to dělí jenom podle té metody zpracování. Takže tam ty nejlepší samozřejmě nesou označení CFM. Tady si myslím ukazoval ten, že jo, proměnu. Samozřejmě těch značek je spousty. Jo. Tady máme jenom takový nástřel, abyste prostě věděli, samozřejmě trh nabízí nějakou škálu, takže... Ale když se vrátíme zpátky, takže takový ten z těch koncentrátů, tak to zpracování CFM je samozřejmě jakoby nejlepší. Takový ten rozdíl mezi klasickým koncentrátem a tou metodou zpracování CFM si můžete pustit v našem videu. Už je to tam teďka poběží, odkaz na to video, kde si uvidíte vlastně problém mezi klasickým, třeba tady ten Basic VM a klasickým CFM. Oba dva jsou to koncentráty, akorát jeden zpracovaný metodou CFM. Oba dva jsou kvalitní, tam jenom nějaký ty zdravotní benefity. Přesně tak, ale to se dozvíte v tom videu, myslím si, že to tam pěkně popsaný, co dá. Takže jo, nejrychlejší hydrolyzát, pak teda v tom zástupu je izolát, ale konec teda koncentrát. Všechny tři se dají použít během dne, to
tu výhodu, jsme si řekli hlavně toho rychlého, který se dá použít po tréninku. Ale já osobně teda říkám jenom hydro po tréninku a jinak používám buď ten basic nebo klasický CFM-ko během dne, tím si dochucuji jídla, protože nikdy samostatně protein stejně nedávám. Takže je to jedno, prostě jenom tam jenom si dochutím těm ty věci, aby to chutnalo. Či většinou dávám třeba mixy bílků, tvarohu a k tomu přihodím právě ten protein, který mi to krásně dochutí a zase tím doplním úplně to celý spektrum, takže takový ty, jsou to fakt hodný kombinace dohromady a to uvidíte taky v těch dalších videích. Potom teda máme, co se týče, když se třeba bavíme o tom mlíce, co je zpracovaný z toho mléka, tak samozřejmě další složka, která se udělí mimo syrovátky, kasein. To jsou kaseinové proteiny, kdybych to měl přiblížit k něčemu, tak je to tvaroh, jsou to řecký jogurty a tak dále. Ten kasein, zase máme druhý, máme obyčejný kaseinát vápenatý, anebo micelární kasein. Osobně si myslím, že jestli kupovat kasein, tak jedním micelární kasein. Jinak bych vůbec kasein nezařazoval. Je to spíš pro ty lidi, takhle, je vhodný třeba přihodit to trošku k tomu hydru po tréninku, tam by se do toho po tréninku koktejl hodil, nebo když víme třeba během dne, že třeba dlouho nebudeme jíst nebo něco podobného, tak přijde zase do toho mixu třeba kasein místo toho syrovátkovýho. Tak si trošku zpomalíme. Přesně zpomalíme, trošku prodloužíme nějaký to trávení, což můžeme udělat ale i zdravýma tukama, ořechama nebo čímkoliv, a nebo třeba jsou prostě určitý lidi mají třeba problém jít s plným břichem spát, takže si nemyslá hrnit asi místo pevného jídla. Tam to má taky opodstatnění. Já osobně teda mám pevný jídlo, protože s prázdným žaludkem bych nemohl jít spát, ale dělá mi to problém, ale nikomu to narušuje spánek, to mám břicho, tak si dám ideální volba. Zase k tomu dá nějaký zdravý tuky a může jít spát. Ale taky bych jakoby moc nesázen takový ten přetrávající trend, jakoby, že to tělo hladoví a nějak strádá během té noci, pokud jsme celý den jedli správně. A to poslední jídlo bylo kvalitní, bílkoviny, tak i kdybych si dal steak před spaním, tak proč ne, prostě stejně to tělo, to neznamená, že to tělo prostě od 3 hodiny ráno prostě bude devastovat svaly nebo něco takového. Sval se těžko odbourá. No, jsou takový, fakt bych no, jsou takový mýty prostě, že prostě samozřejmě, že někdo potřebuje prodat micelár, tak řekne tvaroh je špatný, zhorší regeneraci a dáme micelár, tak to bude dobrý. Je to kravina samozřejmě. Ten micelář, jak říkám, když máte problém s posledním jídlem před spaním, dejte ho. Pokud nemáte problém s temným jídlem, dejte si prostě kvalitní jídlo. To je takový to zastoupení klasických proteinů. Teďka tady ukážeme nějaký protein, nebo řekneme si o takový vlastně, který spíš jsou zaměřený pro lidi, kteří mají právě problémy s klasickýma proteinama, to znamená, prostě mají problémy s laktózou a tak dále. Takže pak samozřejmě tyto lidi nemají na výběr, prostě ty zkrátka tady ty proteiny, které jsme se tady volili, horko těžko můžou zařazovat. O toho jsou pak různé proteiny, které jsou vlastně rostlinného původu, takže máme tady různý sojový protein, konopný a tak dále. Samozřejmě ta nabídka zase je obrovská. Nicméně už jsme se taky o tom bavili v jiných našich videích, my dva, myslím, že i spousta lidí není zastáncem. Pokud bych já měl problém prostě s laktózou, budu prostě investovat zase do radši ty peníze do kvalitního jídla a prostě na tohle se úplně vykašlu, protože zkrátka ty rostlinní bílkoviny není jako to, když si prostě koupím maso, takže určitě je to prostě rozdíl, bez debat. Jo. Jakoby, jo, asi bych vyzvěnul jediný, možná ten sojový, ale zase prostě jako jenom co se týče pohledu toho aminokyselného spektra, tak ta soja je asi na tom milý, oproti třeba tomu konopnímu nebo hrachu nebo něco takovému. Ale furt je to prostě soja, furt prostě to nenahradí tu živočišnou bílkovinu. Samozřejmě jsou různý mixy, kdy prostě vegani to tak používají, když smícháme víc rostlinných bílkovin dohromady, tak si to uděláme plnohodnotnou bílkovinu, to neříkám, že ne. Ale já osobně jsem prostě proti tomu taky, jako když prostě budu stavět prostě na masu, budu stavět na když mám problémy s laktózou na té pevné stravě, a de facto my ani tenhle protein nemůžeme použít na dochucení, protože není dochuťově dobrý, takže fakt nevidím jeho uplatnění, takže opravdu bych koupil třeba nějaký sojový nebo něco a třeba maximálně bych ho použil, když fakt nestíhám jídlo nebo něco takového. Možná i po tom tréninku by tam možná ten sojový mohl být, aby jsme něco dali do toho, když ta soja s tou stravitelností na to není dobře, takže... takže fakt je to těžký tenhle to radit, nevím, kdybych měl fakt intoleranci na laktózu, tak budu jíst.
tak po tréninku se budu snažit prostě, tam dám třeba jen kus ovoce a budu se snažit co nejrychleji zdojet. Utíkat domů a zase tam si dá. Utíkat, ale samozřejmě, když budu bydlet daleko od fitka, tak se budu třeba to jídlo a dát si nemají kvalitní jídlo s přílohou, prostě neřešit to a tohle. Takže měl jsem spoustu sparingů, s kterými jsem cvičil a v životě třeba nebrali protein a vypadali skvěle, prostě jedli jenom. Jo, to je takový prostě, že třeba k tomu mám přístup nebo něco, ale kdybych k tomu přístup neměl nebo neměl finance, tak bych se vůbec na tím nerozpakoval, prostě bych jenom jet. Jo, takže takhle bych to asi bral. Samozřejmě je to dobrý zpestření, syrovátka je kvalitní bílkovina, plnohodnotná bílkovina, takže protein opravdu to svoje místo má, ale jenom mluvíme o tom, kdyby byl nějaký zádrhel nebo něco, tak se svět nezboří a v pohodě uděláte postavu i bez něj, takže jo, možná, že i naopak vás to nebude svádět k tomu obrát hodně, a naopak třeba tu postavu ještě uděláte lepší. Jo, takže protože se budete víc zajímat právě to jídlo. Jo, vidím spoustu hlavně to u těch mladých, ty prostě si nesou ten protein, jak kdyby si koupil nějaký svatý grál prostě a jo, prostě to nesou jak svatozář, je to sice pěkný, že věnujete tomu sportu a všemu, ale musí trošku ten obzor si rozšířit a opravdu ten steak prostě vám nám mnohem víc, takže přemýšlet nad tím a spíš právě v tom proteinu vidět trošku jakoby jiný potenciál než to, že to máte čistě jen koktejl. Je to zapříštěno těma reklamama všem, samozřejmě každý profík se vypotí s proteinem a to, ale prostě ta strava vždycky bude základ. Přesně tak. Já si myslím, že jsme to asi shrnuli jako dobře. Samozřejmě, pokud máte nějaké dotazy nebo cokoliv, tak zase se opět můžete vyjádřit v komentářích pod videem. Ještě možná se zapomněli, teda, protože to už nám bylo vyčtené, jsem si teď vzpomněl už u videa o proteinech, že jsme zapomněli teda na vaječný protein. Jo. A nějaký vícesložkový. Takže co se týče jenom rychlosti toho vaječního, podle mě ten samotný vaječný není ideální, je těžkostravitelný, není chuťově dobrý. Celkově si myslím, prostě dneska, když tam dáme, prostě si uděláme vejce nebo cokoliv, dneska prodávají tekutý pasteurizovaný bílky, tak uděláme mnohem líp, než si dáme ten sušený bílek, který je fakt těžce stravitelný pro tělo, takže zase by bylo uplatnění maximálně třeba někde na noc, to přidat třeba do tvaru nebo něčeho, ale můžete počítat s tím, že si to ochutíte, protože ten vaječný bílek je odporný, takže takhle, ale to aminokyselý spektrum je pěkný, je dobrý, ale je to dlouhá stravitelnost, zase mě ten organismus zkrávit, takže by mě třeba i jako do těch svačin nebo něco bych asi nedával. Potom vícesložkovej, tam je problém ten, že samozřejmě spoléháte na výrobce, který to mixuje, ten poměr těch, nikdo neudává nikdy přesný procenta těch složek až na reflex, který tam má, myslím, na ty tři třetiny, kde to má specifikovaný, že každý ten protein obsahuje 30% v té složce, ale jinak to máte prostě napsaný, kolik to obsahuje, ale kolik procent ne, takže můžete počítat s tím, že tam bude hlavně ten koncentrát, který je nejlevnější samozřejmě, amicilárního kaseinu a hydrolyzátu. No, hlavně my si prostě myslíme, že jako pokud nemáte problémy, to prostě je blbost kupovat si více složkový protein, protože si ho uděláte sami, jo, prostě když se o to trošku budete zajímat, a mnohem lacinějc. Prostě nebo zkrátka zůstanu u klasického koncentrátu a nebudu to řešit, protože je to prostě zkrátka jenom doplněk na dochucení maximálně dobře jednoho koktejlu po tréninku, tím to končí, prostě během toho dne byste prostě to ostatní, ty jídla, co tam máte, tak musí být prostě pevný základ, pevný jídelníček. Jasně, jo, tak no. Přesně, buď si uděláte svůj mix, to je lepší, víte, máte přehled, kolik čeho jste tam dali, protože někdy opravdu to opodstatnění je to třeba smixovat dohromady, ale jinak bych ten více složkový nějak moc, no asi bych si ho nekoupil, to když. Takže já znovu se zopakuju, samozřejmě dotazy pod videa, vyjde to asi na YouTube samozřejmě, můžete se ptát na našem kanálu na Facebooku supertrener.cz, vyjde to samozřejmě na stránkách kulturistika.com, takže samozřejmě máte možnost všude možný se vyjádřit, zeptat se, říct svůj názor. My budeme samozřejmě rádi za nějakou tu zpětnou vazbu, doufám, že jsme třeba někomu, kdo v tom trošku tápal, tak jsme mu dali teďka trošku nějaký návod, nebo jakoby jak k tomu přistupovat. No a samozřejmě sledujte náš projekt supertrener.cz, sledujte kulturistika.com a my se na vás budeme s Robertem zase těšit nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj, mějte se.